Já jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Venda. Čau, co se děje? Backrooms tady máme. My jsme v Backrooms. Dneska tady máme po extrémně dlouhý době elevátor, respektive výtah. A momentálně nás to spawnulo někde, kde můžeme sbírat coiny, nebo jestli to jsou coiny, to nevím, ale vypadá jo, to tak. Jsou to coiny. Jo, super, super, super. A jsme tady v Backrooms, což upřímně nevím, doufám, že tady na mě nic nevyskočí. Budu v to doufat. A samozřejmě budu se snažit sebrat co nejvíc coinů. Tenhle ten elevátor jsme pravděpodobně už někdy hráli, ale nejsme si tím jistý, protože prostě chápeme se, je to už hodně jsme jich poskusili a tady momentálně už jakoby začíná probíhat. Očividně Vendu něco vyděsilo. Jo, až že neuslyšíš nějaký obří řev. Jo. Já jsem slyšela smích od tebe kousek, právě protože jsem byla vedle tebe kousek. No, tady už je to trošku přichystaný, nebo respektive to lobičko je přichystaný trošku už na Halloween, který máme mít asi za nějakých 20, nevím kolik dní, 27, něco takový. Oh, hele, tady něco bylo zelený, jo. Proč je tady tahle ta zelená? Čum to je na to, ten zelený? Prostě tady mě to zelená. Běž pryč. Dobrý. No, fuj. Začíná už, nebo ještě za dlouho máme Halloween, jo, ještě nemám nic halloweenskýho v Robloxu, nic, ale už mám pár tipů, dokonce jsem i dostala, i třeba jako od našeho frienda Kuby jsem dostala nějaký prostě tipy, tak uvidíme, zda něco teda budu mít, či ne, uvidíme. Ale já doufám, že tady nebudou v tom elevátoru většinou takový ty kraviny, že nechápete, proč to tam vlastně lidi dali. Nebo jako jo, je to pravda, no. Takže doufám, že to bude dávat hlavu a patu, což třeba teďka, jak jsme měli, tak to bylo v celku jako dobrý, nebo tak dalo se. Tady už máme 90. IKEA. A když jste, pokud jste tohleto nehráli, nevím, jak se to jmenuje v Robloxu, ale prostě je to IKEA, jo. Hráli jsme to, myslím, že jednou k Vendovi. Tady můžeme taky sbírat hezky coiny. Hráli jsme to k Vendovi, Venda to moc nikdy nehrál. Já v celku, jakože jsem tam, jo, vydržela jsem hodně dnů, ale pak už to je taky úplně o ničem. Mně tady je záchod. A... jo. No a co? Jmenuje se to 3008. Ano. To klasická hra. Ano, přesně tak. Jako musí se nechat, že občas jsou tady jako fakt moc hezký kousky, aby si nejradši z toho tady udělal jako bejvák. Třeba tahle tavana vypadá velmi luxus nějaké veliká. No ale koupelnu si určitě dělat. Ty mluvím, to dokonce tady máme dětský hřiště, čo Vendo? Ježiš. Ty, já jsem vždycky leknu tý kočky. Já taky. Proč tam je? Taky nevím. No, prostě bylo z nějakého patra, zase se sem prostě dostalo, no nevím, co to očividně, jako má být. Ano. Jediný, co je fakt jako blbý, co se mi nelíbí, takže to je z první osoby. Proč to lidi dělají z první osoby? Taky nevím. Asi možná proto, abyste se lekli, když tam je něco strašného, jako chápu. Ale doufám, že tady nebude nic děsivého, abych se teda nelekla. A občas, co mě štve, tak když vám tady, třeba tady slyšíme teďka nějakýho týpka, který mluví. Proč? Ale dědička, to mi možná líp kreslit než já. Oh, jo, to je papírový dům, nebo z kartonu. Ta nějaká, počkej, nějaká ta postava, co ta byla s náma v tom výtahu, tak šla do těch dveří a už se nevrátila. Se nevrátila? Tak tam nejdem. Ale tohle je vcelku děsivý. Maki, já jsem si sednul. Jo, tak sorry, nestihla jsem to, sorry, ale koukala jsem tam fakt na takový divný obraz, který vypadal, jak kdyby tam byl ďábel, ale to nevadí. Dobře, ale tohle se mi líbilo, že to bylo úplně kompletně celá místnost, nebo celý barák vlastně z kartonu, co no, to jako bylo. Jasný, chápu, ale jako obecně i ty lidi tady mají dost divný skiny, jo, všimli jste si? Jako, však nás tady málo. Já nevím, kolik nás je, ale prostě jsou takový divný skiny, že jako si říkáte, je ta postava z toho jakoby z té místnosti, nebo přišli jako sem lidi, jako, je to trošku to, Ježíš Maria, tady máme nějakou komu, ofisy nějaký, a tady někdo koukal na nějaký film a už má titulky, to bylo všechno, sakra proč, a nebo proč, pak si říkáte, teda já si to aspoň říkám, nevím, jestli vy, máte nějakou tu a říkáte si, proč, co nám to mělo říct, co to mělo být, jo, to bylo to stejný. Co nám to mělo říct? No ale jo, nebo já kdybych vytvářela nějakou takovouhle hru, jakoby podobně prostě s tím výtahem, tak bych vždycky jako tím chtěla lidem něco říct nebo něco a vy si řeknete, sakra, proč jsme teďka byli teda v nějaký kanceláři? Proč tam nějaký týpek asi koukal na počítači na nějaký film a teďka tam byly titulky a hrála tam hudba? Proč? To by mě zajímalo. Dobře, no, ale já asi moc přemýšlím, jo. Ježme, teďka mě to málem propíchlo. Ježíš Maria, to bylo to patro jedno, jo? Jo.
No je světla dobře. Nás chtěli jo, máme tady kameru, ale nesvítí, takže by nemělo fungovat. Od téhle chvíle už nebudu chtít nikdy jezdit výtahem, aby mě tam taky něco takhle nezapíchlo. Nepropíchlo. Jo, upřímně se nedivím. Ale jako hrajou nám tady v celku jako hezkou hudbu. Jako v celku hezkou hudbu. A tady týpek začíná, proč na něj použil odstřiko... co? Odstřikovač? No prostě měl lahev s vodou a začal na něj stříkat svěcenou vodu. A tady by nás mělo něco chytat. Party! Maki, party! A kočka tam jde na party, takže kočka odešla. Kočka odešla, ale ona se určitě zase vrátí. Teď... Myslíš? Ježiš. Ježiš, jak se směje. Ježiš, já taky sedím. Já sedím. No, sedíme. Já bych byla takový ten člověk, který tam sedí a pozoruje. Dobře, já se ne. Ne, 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 určitě ne, jenom tady bych pozorovala, jo. A ta kočka, to je fakt divná. Tím pádem o kočku jsme přišli. Uvolnilo se místo, konečně se člověk může nadechnout okolo sebe. No teď jsi vlastně zjistila, že tady jsme jenom ve čtyřech. Ve čtyřech, jo. A ještě by mě zajímalo, proč tady máme tohleto divného cápka, který jenom stojí. Walter. Nevím, co to je hlavně za jméno. Nevím. Máme tady narozeniny. Nikdy jsem nechápala tyhle ty oslavy. Klikni na růžový věci. Ne, tak jo, na růžový věci klikej. Nechci sklikat. Oni vybouchnou. Nebo, ne, na všechno klikni. Ježiš, Hamara. No to by nám dali ty rodiče, který to tam vlastně. To teda, všechno zničený. Bože můj. Tady ještě ne, tady ještě ne. Já chci Maki, aby zničil taky. Ty jsi blbej. Nikdy jsem nepochopila oslavy, takhle velkým nebo tak. Mendeli 92, co? A tam seš. Co já? Ne, nic. Dobře, tak jsme měli nějakou party, takže jsme byli na party, teďka jsme byli na narozeninový party, co nás čeká dál? Byla mě zajímalo, jestli náhodou neznamenají něco tady ty tlačítka, co myslíš? Jo, nevím, ale je to divný, že tam jsou. Fůj, fakt něco znamená, pak se na to podíváme, ižmace tohleto. Nevím, ale byl tam týpek. Přišlo mi, že tam byl týpek. Jo, tady. Jo, nějaký týpek, on se chce k nám zase dostat, ne? Mě přijde. Co on tady? Já nevím, a tady je pak nubák, co tam stojí jenom. Tady další nubák. Sbírám bez ty coiny? Ne, nezbírám. Proč mě přijde, kdyby to bylo dělaný, jak taková ta minihra, jak tam tě nahánějí takový ty 2D postavy? Já nevím. Jo, pozor, jdou tady po nás nějaký šutráky. Jo, už jsem, viděla jsem nějaký šutrák tady, tamhle, tady. Šutrák s hlavou, ježišmarja. Jo, dva šutráci z hlav. Takže ne, ale v takovémhle parku bych teda v noci taky nešla. Jo, chci pryč. Maki, on mě zabil. Já jsem tady sama. Vy jste všichni umřeli. Ten šutrák mě zavalil. No a ty dva kluky taky. Já jsem. A jediný přeživší. Teďka jsem měla dostat zlatýho bludišťáka jako. No to jako ne. No to jako jo. Byla jsem jediná, která přežila. Nic takovýho. Dobrý, ale každý to tlačítko něco znamená. Nahoře, když dáš to plusko, tak ti to tam dá to možnost, že můžeš zvolit patro. Ale samozřejmě za Robux, jo. No jasný. To druhý je, že si můžeš... No tady je! No tady co to je? Já chci spinovat. Co tam bude schválně? Tady nevím, něco teda... ale já chci blíž. Dobře, takhle. Podle mě se tady propadne. Ti... Maki, ten týpek ti vyznává lásku. On na tebe hodil nějaký srdíčka. Fuj. Ježíš, co to bude? Co tam je? Reroll. Tak znova se bude rolovat. Okay, tak ještě okay. Já bych se bála, že tahle ta šachovnice, protože čum tady šachovnice. A že to pak spadne. Jo, že se něco s tím stane, no to je pravda. No, taky, jo. Ne. Ale zase ti dává srdíčka, vidíš, on ti dává, vyznává lásku. Special, je! Ježiš, proč to jdu? Co to bylo? Já jsem říkala, že se něco spadne, že to propadne. Jo, tady máme to lobíčko, tady jsou už dýně a takhle, jo, prostě cool. No nic, jdeme teda zpátky do výtahu, který je rozhodně přežil. Bezpečný. Jo, dobrý, přežil jsem. Nevím. Už ne. Dobrý. Už ne. Hele, ten týpek vyznával lásku i mě, takže teď nevím, jak si to mám jako tady... Jo, on to zkouší jako na nás oba. Mm-hmm. Jo. Aha, počkej, teďko, na tebe. Vidíš, kouká furt na tebe, že... Ha, moje láska. Fuj. Jak jako, proč se schováváš za mě? Ne. Fuj. Fuj. Vidíš, jde za tebou, hele. Já se otočím, já na něj nechci koukat. Dobře. O, co to? Co to je? Co to je? On chce, aby jsme mu sebrali kameny. Máme mu sbírat kameny! Šutry, sakra, kdo by chtěl šutry. Nevím, má na fera ten šutrak, klikni. No já vím, že jo, když jsem klikala, už jsem sebrala dva. Ale tam něco je, čumte, tamhle něco je. U toho tady vezmu taky dva kameny, tady jsou. Tohle kámen?
Ježíš, podívej se prosím na slunce. Ježíš, ten jsme. Ale tady máme dva kameny. Asi chce mít kamarády, tak má kameny. Ale čumte na to tamhle, nemůžete jít a tamhle postava. To mě trošku jako to zajímá, proč tam je postava. Já hlavně nevím, kolik těch šutráků tady ale je. To by nám měli jako říct, jestli jsme sebrali už všechny, nebo podle jako... Podle mě jo, protože... complete task. Co je? Ne, to jako říkal, že máme to dokončit, víš? Jaha. A ty vyhody, já už nemůžu klikat. Jo, až teďka můžu se klikat do šutry. Plus jeden. A tamhle je dokonce nějaký stánek. Já jsem teďko tady u něčeho byl, no, ale tam nic nebylo, tam jsem sebral další tři šutráky. Ježiš, on už jich tam má v celku hodně, tamhle vzadu ještě nějaký šutr. Já! Už to hotovo? Má... Tamhle ještě kamen, já tě chci dát poslední kamen! Huza! Ne, tam žádný nemůžu psi! Co znamená huza? Vůbec nevím, ale čekala jsem, že tady s náma bude, když jsme mu jako dali kámen. Asi ne. Kámen zde. Kámen zde. Ten týpek, ten Walter, ten říká, lituju toho, že jsem sem šel do tohoto elevatoru. Já se nedivím. Čímaký patro, tak s vámi, co to bude? To nevím. Klouzačka, jo? Klouzačka, vážně? Já nevím. Ježiš, tak z toho se teda motá šíša. Jak hovado. A nevím, jako jestli se trefíme do toho terče, nebo ne. Jo, trefila jsem se, dostal jsem budget. Já taky, bullseye. A chci ještě takže... jednou. Já taky. Já chci kojiny. Chci se zemlít. Protože jako, mi se tak mega točí hlava z toho. Ježiš, já už na to nemůžu koukat. A všimla jsem si, že tamhle mám zakuklenýho pavouka. Musím ho zabít. A je. Vendo, vypadá to, že mají zlomenou hlavu. Ne, to bylo jenom to, jak si chodil. Dobrý, jo, dvakrát. Počkej, teď jsem vlezl na tu klouzačku a mě ty ruce odletěly do háje. Ježišmarja, a šel se klouzat i tenhle ten dlouhán a už ho tady nemáme. Ne. Už chápu, litoval toho, že nás to bylo toho výtahu. Tak už to chtěl takhle ukončit. Nedivím se. Jediná možnost. Maky, ty máš dalšího nápadníka. Ježiš, ne. Bože, asi si změním skin. Co je tohle? Ale nebezpečí. A mám takový blbej dojem, že se něco chvilku ukáže. Já tam chci. Co tady ty dvě, Maky? Oh, fuck. Váže, to jenom to, tam se ukázala ta manekína a to bylo všechno? To bylo všechno, nevím. Já jsem si zakuckala, já si musím dojít pro pití, já tady nic nemám. Tady to ukončím, 109 nebo 109 patro, nějakých 10 patr jsme zvládli, jako nebylo to až tak špatný, bylo to už hodněkrát horší, ale mohlo to být taky lepší, ale to nevadí, třeba příště, my si uvidíme u dalšího, snad třeba i výtahu, že jo, doufám, že bude nějaký fakt special, který bude třeba nějaký legací, ty mám ráda. My uvidíme se u dalšího, říkáme, do toho celkem měsí, mějte se krásně a čus. Čus.